Historie, kultura, podmanivá příroda nebo zemědělství dnešního Grónska. To vše mohou návštěvníci objevit v expozici Národního muzea zemědělství. Výstava Grónsko, země ledu, života a zemědělství je v Národním zemědělském muzeu také proto, že v Grónsku jako ostrovní oblasti se velice výrazně ukazují změny klimatu, což má pro zemědělství veliký význam. To způsobuje to, že se znovu zřizují výzkumné zemědělské stanice, lesy, a tato změna klimatu je důležitá i pro celou zeměkouli. Nevíme, jestli je příznivá nebo je nepříznivá, protože to zanechává výrazné stopy, jsou deště, sucha, není voda. A tak to probíhá v celém kontextu změn klimatu. Cílem výstavy je seznámit Pražany nebo kohokoliv návštěvníky s tímto pozoruhodným světem Grónska. Jsou tady artefakty, jsou tady šamanské masky, jsou tady vyřezávanky, je tady spousta umění, je tady drnový domek, jsou tady zvířata, je tady medvídek, je tady všechno možné, aby měli i dětští návštěvníci radost. Takže Grónsko bude žít přes 3 měsíce v Národním zemědělském muzeu.